Pamatujete, jak se Siky doma uved proti Spartě? Jak Jindra čaroval na brankové čáře? Jak Choraz doma vyrovnal se Slávy? Nebo jak Lukáš Hejda zvedl nad hlavu mistrovský pohár? Tohle si prostě nejde naplánovat. Ale s permicí u toho vždycky budete. Pořiďte si tu nejlepší permanentku. Zbytek nechte na nás.